vás na miminko strejdy. No. No. Co ještě Markétu najdi. Mami, ale kdo tam je? Počkej. A kdo tam je? Ten Markéta. Markétu ještě nemáme, tu najdi Markétu. No tak kdo to je? To je Tejda. To je děda tohle To je veliký. děda Eriky. To je Dáša. To je Erik. To je Michalka. To je Michalka máma. No. Je! A kdo tam ještě je? Jejda. Dáša. No a kdo tam ještě je? Tady. Tady je máma, Tady je máma. táta, Táta jo. tady to byla Dáša, Dáša. Michalka, To je děda. tady děda, ne. Ty máma tohle. Tak běž ještě najít to, Markétu. Tajdu tam. Ty jiný market. No jo, tak Markét máme, no. Nekoupám. To tam nechci vejít, jo. Tak. Nesušit. Tak. Ty market obětaj. No a ještě Míru najdi. Tajdu. Máš Míru? Mám? Tohle. A Míra je špinavej. Není vynalej. Není. Není. A máma byla špinavá. Tam já jo? Hm. Takže ajdu. Hele, Páťo, teď tam není Páťa ještě? Ajdu. Jo? Nejsem tam. Ne. The basic. The basic. To je pejsek, jo. Hele. The basic. Tak ho pořádně vykoupej, je to špinavý. Je to špinavý. Tohle. Hele, a děda je špinavej. Ještě musíš jednou vykoupat, dědu. The basic. Pejsci, jo. No. No, To ale- děda ale- Arikel. Dědu a ještě jednou Podívej, jak je vykoupej. děda špinavej, podívej. Cože? Špinavý. No. Do vody. Jo? Jo. Koupá Hm. se. To je hebička. Hm. Hebička. To je Nech ho, dědu. na tu. Nesušit. Jo! To ne... Kdo to spadnul? Dáša. To je to, pane. To páče. Koho ještě najdeš? Páču. Je? Páče. Tady je malý páče. Tady je malý, Oj. malý Páťa. Vidíš to hezky a pak musíš si pár rudých lístečků Je. zbyt. Už tam není asi malý Páťa. Tady je malý. Velký páče. Ale. No a ten je nějaký jiný. Nějaký jiný ne. Jiný Páťa. Hele. No. Nevoč. Jiný Páťa. To je jiný páče. To je plnavý. Hej, koupanej už. Už je. Ať je dědu. Ještě dědu, druhýho dědu. Jejda. Jejda. Taková. Ať jenom děda. Ještě jednou děda, jo. Kolik dědů máš, prosím tě? Ale ať jenom vidí, jenom. Přešušenej. A ještě si najdi Marka, ještě najdi. Máš to Marka? Nevidím. Tady je market. Ne Market, Marek. To je malé. Marek, no, tak ho dej usušit. Ne. Je koupaný. Je. Ty má. Teta. A strejdu Leoše tam ještě nemáš? Co? To je. Kde je? To já nevím. Je. To je takový malinký, strejda je veliký. Teta. No, Jo. Jsem plnavej. Ale. Tak sám vykoupej. A tovo. A sušit. Je. Velký. Mami, ale. To tam přilepila, viď? No. Všichni máš nějak moc teda.
těch trejdů a teta babiček a dědů. Ovučio. Co ti tady je?